Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál JI-115 se věnuje jednoduchým goniometrickým rovnicím. Příklad číslo 1. Řešte rovnici s neznámou x oboru reálných čísel 2 lomeno odmocnina ze 2 sinus závorka 2x minus pi čtvrt se rovná 1. Na začátku řešení této geometrické rovnice odstraníme z levé strany číslo 2 lomeno odmocnina ze 2, to znamená, že celou rovnici budeme násobit převráceným zlomkem, tedy odmocninou ze 2 lomeno 2. Pak sinus závorka 2x minus pi čtvrt se rovná odmocnině ze 2 lomeno 2. Argument goniometrické funkce nahradíme áčkem, to znamená, že zavedeme substituci 2x minus pi čtvrt se rovná a. Pak sinus a je roven odmocnině ze 2 lomeno 2. Toto je základní tabulková hodnota a musíme vědět, že funkce sinus je kladná v prvním a ve druhém kvadrantu. Pak v prvním kvadrantu je a1 rovno pi čtvrt plus 2k pi. A v druhém kvadrantu 3 čtvrtiny pi plus 2k pi. Odtud se vrátíme zpátky do substituce. Budeme tedy řešit dvě samostatné rovnice. Nejprve 2x minus pi čtvrt položíme rovno pi čtvrt plus 2k pi. Kdy k oběma stranám rovnice přičteme pi čtvrt, pak 2x rovná pi půl plus 2k pi a celou rovnici podělíme dvěma. X je pak rovno pi čtvrt plus k pi. Druhé řešení této rovnice dostaneme tak, že se do substituce vrátíme s kořenem a2, tedy 2x minus pi čtvrt položíme rovno 3 čtvrtinám pi plus 2k pi. Opět k oběma stranám rovnice přičteme pi čtvrt, takže 2x se bude rovnat 4 čtvrtiny pi plus 2k pi, kde zkrátíme čtyřky, takže 2x je pi plus 2k pi a celou rovnici podělíme dvěma. X je pak rovno pi půl plus k pi. Všechny výsledky zahrneme do množiny všech kořenů k, která se rovná pi čtvrt plus k pi a pi půl plus k pi, kde k je celé číslo. Příklad číslo 2. Řešte rovnici s neznámou x oboru reálných čísel ve tvaru kosinus 5 polovin x se rovná 0. Výraz na levé straně je velmi jednoduchý. Stačí argument goniometrické funkce kosinus 5 polovin x nahradit pomocí substituce za a. Pak levá strana kosinus a se rovná 0. Je to základní tabulková hodnota a funkce kosinus nabývá hodnotu 0 pro úhel pi půl plus 2k pi a pro úhel 3 poloviny pi plus 2k pi. Protože je mezi těmito dvěma kořeny perioda pouze pi, znamená to, že můžeme tyto dva kořeny zapsat pomocí jediného, že a se rovná pi půl plus k pi. S tímto výsledkem se vrátíme zpátky do substituce. To znamená, že 5 polovin x položíme rovnu a nahradíme výrazem pi půl plus k pi. Pak celou rovnici vynásobíme dvěma. Takže 5x se bude rovnat
pi plus 2k pi. A pak ještě celou rovnici podělíme 5. Získáme tak vyjádření pro x, že x se rovná pi lomeno 5 plus 2 pětiny k pi. Zapíšeme množinu všech kořenů k, že k se rovná množině bodů pi lomeno 5 plus 2 pětiny k pi, kde k je celé číslo. Příklad číslo 3. Řešte rovnici s neznámou x oboru reálných čísel ve tvaru odmocnina ze 3 krát tangent závorka 2x minus pi lomeno 3 se rovná minus 3. Tuto rovnici začneme řešit tak, že nejprve ji celou podělíme číslem odmocnina ze 3. Tangent závorka 2x minus pi lomeno 3 se pak rovná minus 3 lomeno odmocnina ze 3. A argument goniometrické funkce tangens nahradíme výrazem a. Zavedeme proto substituci. Tangens a se rovná minus 3 lomeno odmocnina ze 3, což lze odmocninou ze 3 pokrátit, takže tangens a je minus odmocnina ze 3. Funkce tangens je záporná v druhém a ve čtvrtém kvadrantu a hodnotu odmocninu ze 3 nabývá pro úhel A1, který se rovná 2 třetinám pi plus 2k pi, a ve čtvrtém kvadrantu 5 třetin pi plus 2k pi. Také tyto dva kořeny se dají zapsat pomocí jediného s periodou pi, že A se rovná 2 třetiny pi plus k pi, kde k je celé číslo. Zase se vrátíme do substituce, to znamená, že 2x minus pi lomeno 3 položíme rovnu a, tedy 2/3 pi plus k pi. K oběma stranám rovnice přičteme číslo pi lomeno 3, pak 2x se rovná 3/3 pi plus k pi, trojky se navzájem vykrátí, takže 2x se rovná pi plus k pi. Rovnici podělíme dvěma, takže x se rovná pi půl plus k pi půl. Zapíšeme množinu všech kořenů, k, která je množinou bodů pi půl plus k pi půl pro všechna celá čísla k. Příklad číslo 4. Řešte rovnici s neznámou x oboru reálných čísel ve tvaru kotangent závorka 3 poloviny x plus pi lomeno 6 se rovná odmocnině ze 3 lomeno 3. V této goniometrické rovnici můžeme rovnou zavést substituci, tedy argument kotangent 3 poloviny x plus pi lomeno 6 nahradíme áčkem. Pak kotangens a se rovná odmocnině ze 3 lomeno 3, což je rovnou tabulková hodnota. Funkce kotangens je kladná v prvním a ve třetím kvadrantu. V prvním kvadrantu dostáváme kořen A1, který se rovná pi lomeno 3 plus 2k pi, a ve třetím kvadrantu A2, který se rovná 4/3 pi plus 2k pi. Protože funkce kotangens má periodu pouze pi, můžeme tyto dva kořeny zapsat jako jediný ve tvaru a se rovná pi lomeno 3 plus perioda k pi, kde k je celé číslo. Odtud se vrátíme do substituce, takže 3 poloviny x plus pi lomeno 6 položíme rovnu a, a ačko nahradíme výrazem pi lomeno 3 plus k pi. Pak od obou stran odečteme pi lomeno 6, takže 3 poloviny x se rovná pi lomeno 3 minus pi lomeno 6, což je pi lomeno 6, plus k pi. 3 poloviny x se tak rovná pi lomeno 6 plus k pi. Celou rovnici vynásobíme dvěma, takže 3x se rovná pi lomeno 3 plus 2k pi. A na závěr ji celou podělíme třema, takže se x rovná pi lomeno 9 plus 2/3 k pi. Množina všech kořenů k má pak vyjádření, že je množinou všech bodů pi lomeno 9
plus 2/3 kpi, kde k je celé číslo.